kdykoliv jdu okolo, cítím se jak hlupák. Hlupák je on, ty jsi skvělá. To říkáš jenom proto, že musíš. Nemusím říkat vůbec nic. Žádný chlap nechce vidět, jak je jeho holka milá nebo sexy. Jen pak brečí nad tím, co ztratil. Páni, konečně si dospěl. Nechtěl by si vyrazit na véču? Tati, můžeš pohlídat kluky? Jasně. Tělo Kočkovi. Hele, dneska si nějak potichu, Homere. Poslyš, byl to skvělý večer. Zde jsou vaše dezerty. Ty jo, kdy už přestaneš mutovat? Z ničeho nic mám chuť na jiný desert. Ale vždyť nám přinesli dortíky. Karamba. Trochu větší nápřah. To je ono. Nešetřete mě, kluci. Co je? Obejměte dědečka. Zjištěno nebezpečí. Zlikvidovat. Proč se ty děti tolik bojí likvidace? Tak co, jak se vede, spasiteli? Otče, co jsem zač? Kluci, posaďte se. Naše životy se teď změní. To je vždycky zlý. Tohle není zlý. S vaším tatínkem to zkusíme dát zase dokupy. Jako klasická roková kapela, jejímž členům nakonec dojdou prachy. Páni, všichni se dali dohromady. Kromě dědečka s babičkou. No, ale to už se brzy změní. Ty nejdeš do práce, tati? Někdo z nás vás musí hlídat. A máma nemůže zrušit svou práci v Google. Musím jim pomoct pochytat ta bezpilotní auta, co se vzbouřila. Přejeli jsme další odpočívadlo. Znovu zastavovat nebudu. Ale já měl velkou kolu. Měl si zdát malou. Byla jen o 50 centů dražší. Zahrajem si hru na mlčení. Má u sebe někdo $1 bankovku? A jaj, někdo se nám tady asi špatně vyhajal. No, když už jsi vzhůru, tak nám můžeš předvést žonglování. Milhousey, dneska se směl u mě zastavit pro svou poslední zombie injekci. Ano, ale... Ale i já mám teď operovat, takže jsme tu asi oba na tajňačku. Ale jestli chceš, aby byl Milhouse zase Milhousem, radši ho zítra na tu injekci ke mně vem. Ale pane doktore, takhle je to mnohem zajímavější. Chápu. Nyní si užijte velkolepost naší prehistorické minulosti. A ta náušnice, co jsem ztratila v teleportu, se našla na Floridě. Jo. Takhle radostně na mě nikdy nereaguješ, na něco se díváš. Cože? Já? Nesmysl. Já to věděla, máme si spolu povídat a ty koukáš na baseball. Ale ty mě taky nevnímáš. Něco si textuješ. Jo, jenom si stěžuju, že mi nevěnuješ vůbec žádnou pozornost. Kdybych ti nevěnoval pozornost, jak bych asi tak přišel na to, že ty nevnímáš, že já tě nevnímám, a? A já doufala, že tentokrát to bude jiný. Taky je. Jsi o 4 roky starší. Páni, a tím chceš říct jako co? Čau, Barte, co si dáš? Velký pivo a nenáročnou ženskou. No jasně, tak to je ti podobný.